neke dvije buke fine. Evo ona tam pravo.
kan bisa posisinya begini sama. To není vidět, jak je ohlej plocháč. Tyva, něco tam radši nech. Teď fouklo jak svině. A ten plocháč, on je čím dál pod větším úhlem. Dej tam radši něco. Teď fouká jak svině. Už jde? Už jde? Pojď pryč. Oh.
rock. I'm trying to get the video good. Get everything. About to go. Here it pops. Ha ha ha.